Tohle je Prostor X a mým hostem je zpěvák, hudebník, skladatel Vladimír Mišík. Vítám vás, dobrý den. Tak přeju hezký den tady ve studiu, máte to tady takový čistý. Máme to tady čisté. A nasvícený. Vaše nové album Noční obraz vychází právě teď, já ho tady mám, můžu ho ukázat. Jo, ukázat, no jasně, vy, to jsem já, prosím. To jste vy a jste takový... Takový rozmazaný, takový ztrácející no, se. No. Noční obraz se jmenuje. Noční to, obraz se jmenuje. Ta fotka je taková, na mě působí takovým jako trochu tajemným dojmem, takovým jako loučivým možná. Je to loučení? No nebyl, to byl hodinový oprus pro mě. To focení. No, jasně, protože fakt se chlapci výtvarníci, víš, jako neustále shodovali, jestli to je dobrý, nebo jestli to není, a jestli ještě takhle a takhle nasvítit a tak podobně. Tak já tam seděl útrpně na tom křesle, ale jo, tak já myslím, že výsledek je jako skvělej. No, takže... Baví vás ještě tenhle ten proces? Tohle všechno. Jelikož to jako jsou, byly spřátelené duše, tak jako to byla trochu i sranda, jo? Bylo to takový jako útrpný. No a Václav Jirásek, prostě myslím, že se jim to povedlo, Karel Haluna. A to album se vám povedlo? No, to posoudějí ty, kteří to budou poslouchat. Ale za sebe i za Petra Ostrouchova, protože takový to je takový společný dílko, nebo dílo dokonce možná i, ale myslím si, že jo, že nám se to, my jsme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Mění se nějak vaše psaní, vaše skládání, to, jak přistupujete k hudbě? Moje takzvané skládání se moc nemění. Tak, proč takzvané? Si vemu, no, protože tak já nejsem žádný hudební skladatel, že já jsem takový ten potulný písničkář a když se dostanu k nějakému dobrému textu, tak ho rád třeba i s hudebním, i třeba jako v nějaký takový jako v té plůzový náladě nebo naopak jakoby poetický náladě, takže to mě baví, ale jako za sebe si myslím, že to album je dobrý. Já jsem se na začátku ptal, jestli to je něco jako loučení, protože já, co jsem slyšel, tak to na mě působí melancholicky, trochu smutně možná. Tam jsou i veselý pecky. Jsou tam i veselý pecky. No jasně, třeba Příběh, jo, nebo 60. léta, to je taková jako lehce nostalgická. Teď nám i běží klip už jako na YouTube od paní Michaly Pavlátový a animovaný, takže a my jsme tam, já jsem tam jako starý kocour a kočky a tak okolo a různě podobně, takže myslím, že to je takový jako spíš veselější poloha. Takže to není tak, že by to bylo něco jako ta melancholie, ten smutek tam možná cítím já, ale není to tak zamýšleno. Ale já si myslím, že melancholie, smutek, veselost, že to k životu patří, takže i když tam jsou texty, které jsou trošku jakoby vážnější, to ano, ale tak to myslím, že je v pořádku a pak když je tam trošku jako lehkosti nějaký, tak to je taky v pořádku, protože život se skládá tak, no přesně jak voskovec zverej, že jako úsměv a taková jako maska smutku. Že? Maska smutku nebo maska úsměvu. Ano, tak. Já jsem si tady všiml toho poslední písně, která je zhudebněná báseň Davida Stypky, ano. Který nedávno zemřel po boji s rakovinou. Tady se píše, přišel mi účet, dlužím prý Bohu za nádech, za lásku, za báseň. Prý, že mi počká, když dostojím slovu, když budu splácet úsměvem. Proč tahle píseň nakonec? No, ono to bylo spíš taky osobnější rovině, a to sice Petra Ostrouchova, který se s ním znal. A znal se i s rodinou. Takže jakmile ten David bohužel odešel, tak mu rodina jaksi zpřístupnila ty texty, které on ještě nezhudebnil sám. Jakoby. A Petr přišel s nápadem, jestli by jsem tam nenaspíval, právě vybral tenhle ten text. No, tak jsem chvilku váhal, protože já se bojím takových těch trošku toho patosu, ale souhlasil jsem, není to, ta báseň není jako nějak jako příliš patetická, bohužel je navážno, ale zároveň s takovým lehkým úsměvem, tak jsem souhlasil, rád jsem to naspíval a hlavně jako rodina,
A i ten David, když mi Petr říkal, že jako mě jako osobně jako že rád poslouchal, tak, tak jsme mu snad splnili takový jako přání, ale už jako směrem jaksi někam do nějakých těch výšin. Jak se člověk, který vlastně celý život hraje, koncertuje, vyrovnává s tím, že už třeba koncertovat nebude? Lehce. No ne, protože s lidem, nechci tady, jo, já nevím, jaký je okruh posluchačů. Jo, okruh posluchačů je zajímavý a inteligentní. Jo, tak to je prýma. Tak můžu říct, že prostě jsem byl natolik, jak si se dostal do situace mých nemocí, že už pak jsem zjistil, že nemůžu. Takže v tom případě jsem, bylo to shodou okolností v půlce toho covidu, jo, že stejně se nehrálo, ale tak jsem jaksi se rozhodl, že se nedá nic dělat, že se mi nechtělo jaksi koncertovat takovým tím způsobem už jako ne úplně kvalitním, jo, protože přece jenom ta nemoc jako v mém případě několik jako těch nemocí je víceméně jako trošku drámo, tak jsem se rozhodnul, že už budu v klidu, že díky tomu covidu jsem si to vlastně v uvozovkách nechtěně vyzkoušel, protože jsme nesměli, že nikdo jako z muzikantů nebo umělců nebo divadelníků a tak dále jako vystupovat veřejně, takže se mi ku podivu paradoxně udělalo něco líp, když jsem jako nemohl, no, takže jsme se domluvili s kapelou, že teda koncertování prostě už jako ukončím, no, takže nebylo to radostné rozhodnutí, to ne, ale mně se pak jako v paradoxně udělalo jako trošku líp. Chybí vám to? No právě, že ne. Ne, se mě smějete, ale... Ne, já se nesměju, No, usmáste se, to je dobře. ale v podstatě ne, protože mi se ulevilo. No. Jo. Vy říkáte, že vaše nemoci jsou drámo. No. Jo. Takže to je, že to je vážné, že jak se vám žije teď? No, ne, a v podstatě ano. No. Chcete o tom mluvit víc? Nebo spíš ne? Ani ne, no. Jednou to přijde na každýho, ale prostě zaplať pánbu, ještě bych tady zaklepal, ještě to není úplně tak vážný, ještě jsem takom, jaksi byl na takovém vyšetření na tom CTčku a dopadlo to dobře, takže ne tak, jak to vypadalo předtím. Tak to je dobře. Možná tomu pomohlo to nekoncertování a to? V podstatě ano, no, protože jsem víc v klidu a nemusím... No, měl jsem už problémy před koncertem a během toho koncertu to vlastně udýchat a tak dále. Ten proces té tvorby, třeba toho alba a to hraní, dává vám to energii? Takhle by se to asi nedalo úplně říct, že by mě to dávalo energii, ale bylo mi u toho jakoby trošku lépe, než třeba před koncertem a během toho koncertu, kdy jsem to zmáhal. Jo, přece jenom pro mě pak byl ten, prostě ta hodina, 20 hodina, 30, prostě ten koncert jako hodně namáhavý. Ale v tom studiu je to jiná disciplína, tam to přece jenom není takový ten tlak, že člověk musí, jo, že prostě vyleze na to jeviště teď, aby to nebylo jako pro ty lidi jaksi nějak jako nepatřičný, nebo jo, tak se přiznávám, že pak se mi vlastně v tom studiu, protože to je jiná disciplína než koncert, tak se mi zpívalo vlastně dobře. Vy jste zmínil ten klip, který je venku k 60. letům, no. kdy vy tam hrajete. Jsem animován co by kocour, stárnoucí kocour. Ale oni to ukončí, ono to má takovou jako veselou atmosféru docela, takovou nostalgickou, pozitivní, ale končí to tím příjezdem zlých psů na tancích. No, s těma rudejma hvězdama na čepicích, na tancích. Hvězdama. Jak na tuhle dobu vy vzpomínáte? No tak jako samozřejmě jako bylo to drama, že co si budeme namlouvat, jako vtrhli sem. Prostě pak se tady projížděli, občas na někoho vystřelili prostě a tak dále, tak samozřejmě to byla okupace, no tak jsme jakoby v podstatě, jak bych to řekl, mladí chlapci a s námi děvčata, tak jsme to brali jako
jako podstatně jako drsný drama, protože se vtrhli jo, na tancích. Jo. Tak tam na konci toho klipu je to takový, myslím, co by animace od paní Michaly Pavlátové jako a jejich přátel, tak prostě tam to je, jo, jako tam prostě jsou to ty vlčáci. Že? V tom klipu to je takové jakoby přerušení toho života, toho hezkého života. No, ono to tak skoro bylo. No. Hmm. Kdy jste poprvé hrál na kytaru? Vzpomenete si? Jo, to jsem byl nějaký takový ještě klučina v uvozovkách a na balkoně jsem hrál. Poprvé na balkoně? No, poprvé pro trošku doma, abych ty akordy nějak a pak jsem, protože máma mě vyhnala z bytu, říkal, neřvi tady furt a tak. Takže já jsem šel na balkón a hrál jsem do toho dvora. A tam jsem tam vykřikoval nějaký takový pseudoanglický, nějaký rock and roll, nebo co. To vám bylo kolik? Ježišpane, kolik mě bylo? 8, 9, nebo tak nějak. A tehdy jste chtěl tohle chtěl dělat? Chtěl jsem být slavný. Chtěl jsem být slavný? Elvis, no jasně. No. A to se splnilo? No, nesplnilo se to úplně, že jo, ale... Já nevím, možná jo, ne? No, tak jo, tak víc. Ne, možná méně, Elvis, ale... Ale Elvis ze mě nebyl. No. Tak Elvis byl jeden, nemusí být všichni Elvis. No, tak samozřejmě. Váš otec byl americký voják. Ano. Jak dlouho byl ve vašem životě? No, v mém životě nebyl vůbec, protože maminka mi řekla teda jako, že můj otec, že vlastně byl americký jako důstojník a že spolu zažili románek a byla do něj evidentně zamilovaná, pak byl odvelený a ona se domnívala, že byl odvelen tedy jako do Koreje, jako že tam si pokračoval, že prostě válka a tak dále, ale on ne, on byl odvelený v podstatě jakoby zpátky do Spojených států a vlastně jsem přišel na to, jak to s ním bylo, až před pár lety, kdy jsme objevili no, jako při natáčení toho dokumentu od Jitky Němcový, tak jsme objevili vlastně jakoby že můj otec byl odvelený, ale ne jako do Koreje, jak se domnívala moje maminka, ale víceméně domů, jako do státu. Chyběl vám? Každému klukovi chybí otec. Jo. To prostě samozřejmě, to bylo smutný, no, ale jako byl jsem smířený jako kluk s tím, že padnul. Jo. Jsem se domníval, že to tak jako bylo. A pak, když jsem tedy zjistil, jakoby téměř stárnoucí, že to je jinak, no tak jsem byl překvapený, no. Ale tak ten život hraje různé hry, tak život hraje. Se zamilovali, počali mě, on byl odvelený zpátky do státu, no a maminka už se pak nikdy nevdala. No. Propisovalo se tohle nějak do vaší hudby? No ani ne, to ne, to já myslím, že ta hudba sama o sobě je tak inspirativní, teda mám na mysli, jakoby ten americký folklor, prostě ty jakoby blues a big beat a takže mě to fascinovalo a bavilo mě to jakoby hrát, i když pseudo anglicky někdy, že, ale prostě ta muzika mě brala. No. A co vás tedy přivedlo k tomu blues a k té americké folkové scéně? Co mě no, že se mi to líbilo. A co přesně se vám líbilo? Jak se k tomu dostal? To hrajou, jak to je senzační, jak to prostě je spontánní muzika, jo, že to je prostě jakoby i ty v uvozovkách folklorní, ty country pecky, který já jsem teda jako ne úplně, já jsem měl radši ten rock and roll, ale to je tak úžasná muzika, no, z Ruska nic tak podobného k nám se nedostalo, no, takový jako inspirativní věci. Jako ta. A jak jste se k ním vlastně dostal? No, tak tady, jako různě. V 60. letech to tu bylo prostě dostupné. Začalo být dostupný, ale vlastně základ bylo Radio Luxemburg. A tam hráli prostě tuhle muziku úplně, jo. A bylo to úžasný, jo. A prostě všechny ty takový různý styly, jo, tak a různý kapely. A byly to ty Rolling Stones, ty byly Britové, že jo, nebo Pretty Things, nebo prostě X těle kapel. To prostě bylo, to bylo úplně jako hudba z jiného světa. Jo. Takže mě to fascinovalo, no, a líbilo se mi to, jak jsem to tak začal jako napodobovat a podobně. A pak,
jsem to pak už z té pseudoangličtiny začal zpívat jakoby trochu česky a tak, tak prostě mě to v podstatě iniciovalo k tomu, že jsem to začal provozovat sám. Hmm. Teda s kolegy, kamarády, přáteli. Vy jste měl několik kapel. Ano. Která z nich byla pro vás třeba nejdůležitější? Dokážete to říct? Nebo byly všechny hrály svou roli? No, myslím si, že všechny víceméně hrály, ano, svou roli, protože to jako... My jsme samozřejmě to napodobovali, nebo jsme hráli takhle, jakoby jsme jako ty originály jsme se naučili a hráli jsme to jako ty covers, jak se říká. Ano, to prostě bylo to úplně něco jiného, než prostě třeba v československém rozhlase. Hmm. Já jsem myslel spíš ty kapely, které vy jste spolutvořil, jako byly ETC a tak dále. No ne, tak to bylo takové společenství, že? Tak nás to bavilo všechny, tak jak jsme hráli ty cover verze různý, tak i a ty kapely a muzikanti byli výborní, že? Takže to skoro bylo jako originál, že? Já jsem to tak vykřikoval nějak trošku, jak si to bylo jako pseudoangličtina, ale ty koncerty byly zábavný a někdy divoký a publikum prostě se radovalo, děvčata taky, a my jsme to hlavně dělali kvůli těm holkám, že? Takže... Vy v tom songu 60. leta v té písni zpíváte, jak vás inspirovala Jana Brejchová. No ano, to byla úžasná, krásná ženská. Že? Inspirovala vás ženy obecně? Bylo to... No teď to samozřejmě, tak ty herečky byly, že to a jako tenkrát jsme chodili do kina a v těch kinech hráli i právě tyhle ty jako britský, francouzský herečky, že jo, český herečky, tak se nám to líbilo. Mě napadá, bavili jsme se o tom roce 68, vy jste byl jednu dobu zakázán, je to tak? Myslím, že no. Po roce 82. Ano. Proč jste tehdy byl zakázán? No, protože jsem nedodržoval takzvaný ten program, jo, protože bolševici si na nás vymysleli, že jsme hráli tak jako něco nepatřičného pro ně. Jo. A vymysleli si, že budeme muset hrát jako komponovaný pořady. No tak komponovaný z toho důvodu, aby prostě byly stavěný, jakoby, co se týče textů a všeho, jsme museli odevzdat ten komponovaný program. A už jsme byli chycený. Jakmile jsme to přerušili, tak pak už byl průser. No a to byl můj případ a případ mých kolegů. Že prostě nás jako zakázali. My jsme měli takový koncert v Lucerně. Úspěšný, lidi se radovali. No a ty estébáci prostě si zjistili, že jsme nedodrželi ten program. No tak pak nás zakázali, nebo speciálně mě. No a tím pádem, jak jsem byl zakázaný, tak už to svištělo jak na kluzišti. Svištělo? Ty zákaz, no, pak už to, pak jsem nesměl. Jak jste se s tím vyrovnával tehdy? No, blbě, no. Co bych k tomu řekl? No, blbě, protože jsme nesměli hrát, že? To, co nás bavilo, tak to nám zakázali, jo, a teď jsme, jsme ještě chvilku hráli, ale pak jako přišel tvrdě, že ne. A ono to bylo mazaný, oni jako nejdřív zakázali mě, nebo respektive zakázali mě. Takže a z toho důvodu, že jsme nedodrželi ten komponovaný program. No, co jsme nedodrželi, že? Takže to bylo tak, že holt jsme potom nesměli hrát. No. Což bylo velmi nepříjemné, protože ještě nějak to bylo s takovým, jak bych to řekl, vyjádřením, že to bude vlastně až jakoby takzvaně Na furt, do nekonečna nějak, nebo jak to tam bylo. Což to nakonec nebylo, ale... No, bylo to jen 2 roky, zaplať pánbůh, ale bylo to teda jako to vědomí toho, že to je vlastně jakoby zakázáno mě. Na furt. Jakoby minimálně na dlouho, no tak prostě to jako pak bylo drsný. No. Ten pocit, že člověk nesmí. Co jste chtěl tehdy dělat? Nechtěl jste změnit profesi? Těžko, jsem už tak si zvyk, že ta muzika je bezvadná. A že mě to baví a že i máme jakoby úspěch, tak v podstatě to bylo takový komplikovaný. Cítil jste vy se zmínil estébáky.
Byl jste někdy pod tlakem těch STBáků nebo režimu, nebo prostě doléhali na vás, chtěli spolupráci? No, v tomhle případě ano, jo, protože samozřejmě jsem byl pak vyhozen z agentury, takže tím pádem jsem nemohl jakoby profesionálně pokračovat. Pak jsem tedy se nějak jako snažil domluvit na PKS, Pražské kulturní středisko, kam jsem byl bydlištěm příslušný umělec, a tak tam ředitel PKS mi řekl, že ne, že se mnou ani nebavil, tak to pak jako dopadlo, jakoby prostě docela to nebylo pro mě, jak bych to řekl, psychicky úplně ideální. No. Rok 89 asi pak byl o to sladší, o to veselější. No, ano, no, ano. Se to tak trošku odlehčilo, odšpuntovalo se to. No. A už jsem jako víceméně mohl, takže jsme jaksi trošku obnovili jako kapelu ETC. Byly nějaký různý dílčí příkazy, třeba jsem musel jet na festival politické písně. No a tam to bylo takový, jakoby, jak bych to řekl, trochu legrační, protože mi se tam nechtělo, že? Ale prostě mi řekli na PKS, že musím, že jinak jako zase mě jako zakážou. No tak jsem tam jel a teď tam bylo takový na konci defile těch zúčastněných a to se mi tam jako nechtělo být. Tak já jsem odspíval Obelisk a pak jsem šel jakoby do šatny a pak jsem zmizel na toaletu a tam jsem měl lahváč piva, tak jsem tam pak tak seděl a pak jsem teda vyšel ven, když jsem slyšel, že to taky to defile, jo, tak jako skončilo a tam stál takový chlapík a říkal, pane Mišíku, vy si zahráváte. Tak jsem tak jako řekl, že se mi udělalo blbě, že se omlouvám. Prostě takový jakoby nedůstojný to bylo, jo, že, ale nešel jsem tam prostě na to defile, tak společný, ale jako to byly takový prkotiny, jo, víceméně, ale tak ta doba byla, ta doba byla prostě úplně jako nedůstojná jako v mnoha jiných věcech. Tak asi pro vás zrovna tenhle ten moment toho trochu odporu byl důležitý. No, ne? Ano, trochu jo. No. Vy jste pak byl dva roky po roce 89 dokonce poslancem Národní rady. Česká Národní rada, no. Vy jste ano, politikem. Ano. Jak na to vzpomínáte? No, jakoby na takovou... Mně se tam jako moc nechtělo, jo, ale přece jenom tak jako jsem byl požádán, jo, abych se zúčastnil předvolební kampaně v Severočeském kraji. No, a Severočeský kraj je známý jaksi větším množstvím soudruhů a tak, jo, takže to tam bylo docela takový těžký. Já se přiznám, že jsem se víceméně do té České národní rady tak trochu prospíval, něco jsem řekl o svobodě slova a tak, ale ty Severočeši někteří samozřejmě jako to brali tak jako, že proč a šuma fuk a tak, ale vydržel jsem teda v té České národní radě dva roky, no a pak jsem jaksi odstoupil a teda skončil, protože to bylo jenom na dva roky a pak už jsem jaksi se politicky jako neangažoval. A nelákalo vás to nikdy? A nebyl jste lákán? Byl jsem lákán, ale nelákalo mě to. Vy jste, když se bavím o té politice, potom v roce 2013 odmítl vyznamenání od prezidenta Zemana. No. Nelitujete toho? Ne. Dokonce mi spadl kámen ze srdce. Když jste to odmítl? Že jsem to odmítl, protože já jsem přece jenom měl trošku dilema ve smyslu, že máme demokratický systém, ten máme. Jo. Ale v podstatě pan Zeman mě vůbec nekonvenuje. Prostě toho jako lidského nemá, nejenom, že ho neobdivu, ale nemám ho rád. Jo. Ale přece jenom jsem si říkal, máme demokracii, on byl zvolen demokratickým způsobem a takže proč bych si nevzal vyznamenání, jako konečně je to čest, že
No, ale pak mi to vrtalo hlavou a pak jsem si řekl, ne, od tohohle člověka si prostě vyznamenání opravdu nechci vzít. Hmm. No, tak pak jsem se omluvil a tak dále a už jsem tam nešel a bylo mi dobře. Takže to bylo správné rozhodnutí hodně. Já si myslím, že ano. Že na to mám právo. Hmm. Právo se rozhodnout, myslíte? No, právo se nezúčastnit. Právo to odmítnout. Ano. Hmm. A je něco, čeho litujete obecně, když se podíváte zpět? Jako přímo jakoby lítost, tak to si přiznám, že ani ne. Jo? Protože my jsme byli vždycky poměrně veselé společenství, my muzikanti a přátelé kolem. Takže i když situace se nám nelíbila, no tak jsme si zase z toho nic moc nedělali. Prostě jsme si řekli, ať si trhnou nohou a my s nima nemusíme pábit. Jo? Takže toho nelituju. No. Hmm. Jak vlastně vybíráte ty básně třeba, které zhudebníte? Protože to nové album je hodně o zhudebněných básních a není to poprvé. Tak, vaše minulé album? Všechny alba jsou tak ano, v trochu jako tou poezí jako poznamený, protože já čtu rád jako poezii, takže když jsem si našel různé texty, které mě jaksi vyhovovaly, i jako, že bych to mohl jako ne, že bych je napsal sám, ale že je můžu třeba recitovat, nebo že je můžu číst, že se mi dotýkají a že je můžu sdělit i jako zpěvák, no tak pak mi to dělalo dobře, když to dobře dopadlo a mnoho těch básní prostě se mě opravdu líbilo a bylo to i tím, že jsem si je mohl, jakoby, jak bych to řekl, zaspívat, jo. Že se jeme mohl interpretovat, že prostě... Že jste mohl před dalším lidem. Předat jako dalším jako posluchačům, divákům a tak. Jak vlastně vznikají ty hudební prostě písně? Jak pracujete? Vy jste říkal, že jste takový skladatel v uvozovkách. Tak mě zajímá, jak tenhle proces u vás probíhá. No, probíhá. Takže že já jsem jakoby čtenář. A když se mi něco líbí, a to nemusí být jenom poezie, takže i různé jako knihy a romány a detektivky a příběhy a různě, tak je mi na duši lépe. Jo. A s tou poezí to mám tak, že já si to čtu občas i jakoby třeba v noci, ale někdy i nad ránem. Jo. Takže pak, když tam narazím na text, který se mi zdá, jako že by se mohl i jako zhudebnit, jo, že najednou mi to sedne, jo, že si pak vemu kytaru a zahraju si tři akordy a dá se tam nějak na to pospěvovat, tak pak se toho zmocním. No a pak to s kapelou saranžujem a prostě vznikne z toho píseň. No. A na tomhle album Noční obraz, tak tam se zmocňoval těch textů více teda jako producent a muzikant a Petr Ostrouchov, takže mi říkal, Láďo, hele, tohle by se ti mohlo líbit. Jsem říkal, jo, to je dobrý. Takže to pak většinou to zhudebňoval on, takže když to zhudebnil, tak já jsem se toho radostně chopil a na té desce nebo na těch deskách prostě ty songy a ty texty zazněly. Vy s Petrem Ostrouchovem už spolupracujete, to je kolikátá? Druhý album. Jak důležitá postava předtím, už dávno, zase tak dávno to není, ale prostě před nějakou dobou, pro vás byla postava Radima Hladíka? No tak to byl kumpán a spoluhráč a kamarád, no, takže to výborný kytarista, že? A i právě, že i Blue Effect byla taková jakoby fajn parta, takže taky jsme začali dělat vlastní věci. Jsme předtím dělali takový ty, říká se tomu cover, nebo prostě, že jsme hráli ty předělané anglické věci, trošku aranžersky předělané a jako na foneticky anglicky napsané a mnou pak zpívaný. Takže Radim byl skvělý kytarista a fakt s ním byla sranda. Jako i na těch šňůrách a prostě ta kapela prostě byla díky jemu jako, myslím si, na svou dobu docela fajn. Ty písně, vy jste zmínil Obelisk, nebo
takové ty, které jsou v, známé lidem, Láska jako večernice, tohle všechno. Máte něco, na co jste opravdu třeba pyšný? Něco, co je prostě vaše píseň? Tak jako moje jakoby harmonicky, tak třeba je variace na renesanční téma. I ten obelisk, to jsou asi dva akordy, jak to není nějaký problém. ale myslím, že ta variace se povedla. No. Že to je jako úžasný text. Jako. A muzikantsky myslím, že to je pěkná písnička. Úžasný text v čem? V čem vás to oslovilo? No, variace na renesanční téma, no tak je to takový text, který není patetický, je o lásce. A musím říct, že pro mnohé jako kolem vím, jako docela, že u toho měli různý svoje zážitky a tak, že jako to vstoupilo do života jako x posluchačům, no, takže to je víceméně tak trošku zázrak, no, takže z toho mám radost. Mě vždycky zajímá u hudebníků, u kytaristů, jestli třeba mají, jestli mají nějakou jako životní kytaru, nějakou jako, které mají nějaký speciální vztah. No, životní to... Měl jste někdy něco takového? To se musíte zeptat kytaristů, já moc kytarista. Já jsem takový ten hráč na kytaru, ale jako kytarista doslova... Jste skromný úplně, člověk hlavně zjemně. No, tak pár akordů umím, no. Ale jo, prostě to baví, no, protože když z toho vznikne pak nějak písnička, kterou třeba si lidi můžou i někde hrát, dejme tomu už v soukromí, nebo u nějakého vohně, nebo někde na Mejdanu, tak prostě je to radost, no, že to prostě, že ta píseň jako žije dál, tak se přiznám, že mě to baví vlastně pak takový to skládání. A skládáte teď další písně na další album? Bohužel nemůžu, protože mě postihla artroza, jako levý ruky, pravý. Ta kytara je v koutě, no. Prostě bohužel to nejde. A bude ještě další album? Budou další písně? Kdo ví? Kdo ví? No tak tohle druhý album, v podstatě Petr Ostrochov, jsme slavili to předešlé, že jo? A on říkal, Láďo, tak co si myslíš, jako... kdy budeme točit další album. A no, já jsem mu usmál a říkal jsem mu, no Petře, až nám z hůry jako bude dáno, nebo tak, a on se chechtal. No ale nakonec to dopadlo, takže během pár měsíců mi vlastně poslal jako demáče asi prostě 7 písní. Jo. Dokonce zhudebnil nějaký moje texty, takže jsme se dali do díla zase a prostě tady je ta další deska. No. Tak se budeme těšit na nějakou další případně. Případně, když z hůry bude dáno. Děkuju moc za rozhovor. Jo, fajn.